Tlač. Teprve teď mi to zašlo nahrávat, hrote. Co ty tu děláš? Tlač, Sorbo. Honem, hodný. Tlač. No honem tlač. Počkej, mám tam robiť, musíme to zakulatiť. Sorba, ty nie kuláš. A pustíme úzko pečka dolů. O, tu už nejde. Z druhé strany, tu. Sorbon. No pojď sem. Pojď sem. Tu a tu tlač. Ne tam, ke mne. Ke mne. A tu tlač. No, on to hráve, to bude na stlačky. Honem, tlač, Sorbo. Tlač, Sorbonku. Honem. Musíme to pomoct dotočit. Musíme to dolů. A jdu na pomoc největší.